Čau, jsem Jizule a běhám tady, abych natrénovala na maraton na velké čínské zdi. Na trase 42 km musí závodníci zdolat 5164 kamenných schodů. Velkou motivací je pro mě plánovaná dražba medaile. Výtěžek z ní bude věnován na podporu nevidomých běžců. Na startovní balíček mi můžete finančně přispět, a to libovolnou částkou. Vaší podpory si velice vážím. Pojďte do toho se mnou a vaše jméno si nechám vytisknout na mé závodní spodňáry. Nebo vám můžu nabídnout to nejcennější, co budu na maratonu mít. Lístky. Pomozte mi prosím odstartovat a dejte o tom vědět ostatním. Díky za sdílení.